Ah là, il faut faire attention au risque, hein. Dommage, moi je suis dans la vie, je suis en tête. J'ai pété dans le bois, je porte les piquiches, hein. J'ai un bête avant. Ty vole, co to máš, jo? Ty to máš i z garáží, nebo co? Ty vole, a to chytem Al Jazeeru, ne? Počkej, ty vole, ale... No, já už vím. Si to pamatuju. Ty vole, to je raketová věda, ty vole. To jsem říkala, že jsem chcete. Tohle se fakt musí stavit zásadně zastřízlivá, jako. No. Ale tady na kamaráda nenarazíš, viď? Já ti pomáhám, my ti pomůžeme dobrou radou. Ne, jak on na nás, tak my na ně. Já takový hodnej kluk, jo. Ale navíc si říkala, že to mám. Tak co ti mám podrhnout? Tak tam to vyhákni. Kolikrát zastavil ten stán? Poprvý. Ženě.